Já vás zdravím, přátelé, kamarádi. Dneska je 2.5.2026 a vyrážíme do Milevska na 17. motosraz. Tam to bude akce s požehnáním motorkářů a modlitba. My tam jedeme poprvé, no, tak uvidíme. Jsem se díval na videa na loňský a byla tam kopice motorkářů. Ahoj kámo, ahoj. Doufám, že to stihnem. Začíná to ve 12 hodin. Je 10. Tak snad to tak nějak v klidu stihnem. Žádný honění, prostě pěkně v klídku. Přece jenom ty autíčkáři nejsou pořád na ty motorkáře zvyklí, že to jezdí. Tak lepší trošku s rozumem a hele, prase pěkný, javaři. Čau kluci, čau. No, tak motorkáři jsou taky trošku zbrklí. Tady nám předělávají most v Českém Krumlově. Se bude opravovat. Všichni se drží vpravo, tak jak mají, že jo, to je jasný. No. Češi se to ještě nenaučili, tohleto. Ale tak to nevadí, no. Jsem zvědavý na účast, jak říkám, jedeme tam poprvé. Já už jsem na této akci jednou byl a to už je dlouho. Tak uvidíme. Jsem zvědavý, jak se tady bude jezdit přes ten most. To bude asi pěkný rachot. Budou mít tady všichni asi pěknou radost, no. No, se nedá nic dělat. Opravit se to musí, jo. Lepší, než kdyby to spadlo. Tak začíná být pěkný teplo. No, jak to bude vypadat, no. Čau, Kémo, čau. Jinak cyklisti už nám taky vyrazili, kluci. A tak taky by mohli brát trošku ohled, že jo. Při tom okraji jet, ne vedle sebe. Já jezdím taky na kole a prostě beru na všechny ohled, jo, ne, že prostě jedu po prostředku. To je docela šílenost, no, tohleto. Dneska je nádherně. Peckoš. Kluci, ať sem pojedete, bacha na ty radary, jo, tady. Jo. Nestojí to za to, zbytečně peníze dávat někam. Za to můžete dát třeba dobrou večeři, že jo? Tak jeď, pane, jeď. Už nám to všechno krásně kvete. Miluju jaro. Miluju teplo. A tak tohle asi každý se mnou nezdílí. Čau kluci, čau, čau.
Mně se líbí, jak se takhle všude jakoby zdravíme všichni a tohleto a teď třeba přijedete na benzinu nebo nevím, tak kamkoliv prostě a nic prostě. Jo, já se snažím prostě s každým komunikovat. Jo, když si chce povídat, tak si povídá, když nechce, tak nechce, ale říkám, tady si každý máváme a potom, když člověk někam přijede, čau, tak kolikrát na sebe koukají jak na zděvení. Dneska docela provoz. Jinak určitě dodržovat předpisy. Nejenom dneska, prostě pořád, jo. Ty pokuty určitě nestojí za to. A nebo na to přijít bonoty, jo, to už vůbec, jo, to je... Potom jezdit na kole, že jo. Koupit si elektrokolo a jedeš. To je bomba tohle, to je bomba. Motorka po servise, v autorizáku samozřejmě. Žádný samodomo. Ještě naštylovat tu kameru pořádně. Tyhle zatáčky miluju prostě. Quick shifter. Famózní věc, kdo můžete prostě, tak si to na tu motorku dejte. Je to úžasný. No, hlavně když jedete potom někam dál. Sorry kámo, já tě předjíždět nebudu. Já děkuju. Jo, ne všichni jsou takový, jakoby, že prostě ti vyjdou ještě do prostředka, jo, tady ten ještě uhejbá. Ale ne všichni jsou takový, no. Taky se mi kolikrát stalo, že třeba jsem předjížděl a nějaký týpek prostě mi tam vjel, jo. Tak je to hnus tohle, to, co někteří dělají. Jo, měli bychom se vzájemně respektovat, jo, tohle. A ne si dělat na schvály. O tom to není. I ta motorka je o radosti a setkávání s novýma kamarádama. A hlavně výlety, prostě na té motorce je to určitě něco jiného než v autě. V autě prostě sedneš, no dobře, pustí si rádio, napij se v klidu, no, nemusíš na sobě mít ty hadry, ale prostě motorka je motorka, to je nepopsatelný. Ten, kdo to nezažil, tak to nemůže ani hanit, jo. Nechápu taky lidi, prostě, kteří to haní, proč? Nikdy v životě na tom neseděli. A haní to, že to je... A tak každý na to máme svůj názor, ale můj názor je ten, prostě nejdřív si to zkusit a potom budu někomu něco hanit, že jo? A ne takovýhle. Jo, motorka, ale ten zase předjíždí, on jezdí jak magoři. Tak nejsou všichni stejný, že jo? Jo, teďka vidím, předjedu krásně. Poděkujem kámošovi. Ona nic
to krásný. To je nádhera. A veteráni taky. To je krásné. Škoda, že nám tady trošku ty lesy ubejvají a takovýhle. Samozřejmě byl tu kůrovec a takovýhle, to se to vykácet musí. A tak tomu zase melu. Ranca, na této motorce se jezdí fakt úžasně. Do zatáček. Famózní prostě. Každému se ta motorka nelíbí. A to je samozřejmě věc názoru. Já nikomu nic nehaním. Proč taky, že jo? Každý ať si koupí, co chce. Nebo co se mu líbí. Jo, krásně do zatáček. Tam jde sama prostě ta motorka. Řazení úžasný. Display přehlednej, máte tam všechno, co potřebujete, 4 jízdní režimy. Tak tohle je naše první nová motorka, no. Jinak jsme měli vždycky samý starší. Pokud plánujete si koupit nějakou motorku, tak si to hodně rozmyslete, jestli si ji fakt chcete nechat hodně dlouho, tak jděte buď do nový nebo za nový. Já vím, je to hodně peněz, ale ono, když si spočítáte, že tamhle koupíte nějakou motorku, prostě, já nevím, plácnu za 60, za 70, ten, co to prodává, on řekne, jo, super stav, prostě bomba. Nic na tom nebudeš muset řešit a nakonec zjistíte, že budete muset dělat ventilový úle, rozvodový řetízky, spojku, teď zjistíte, že jsou starý pneumatiky, jo, samozřejmě to měníte na každý motorce, pneumatiky, brzdy a takovýhle, jo. Ale proč si neušetřit tu prvotní investici, že jo, a ono, když si to potom spočítáte, teď vás ta motorka umrzí, jo, nebo vám nebude sedět, nebo cokoliv, prostě vy prodáte, koupíte si zase něco jiného, zase něco staršího a bude to úplně nemlich, to samý. Jo, proto já bych každému doporučil jezdit nějaký sráz nebo tohleto, někde si tu motorku půjčit, jo, teď jsou všude, prostě si můžete půjčit jakoukoliv motorku. Tam dáte nějaký ten poplatek vratnej a tu motorku si vyzkoušíte. Určitě lepší, než tady nám se dělávají přejezd asi celý nádrží. Díky, kámo, díky. Jo, tak je to určitě lepší si to takhle počet. To je krása, prostě to jaro. To je nádhera. A jinak jsem rád, že jsem si nevzal mikinu pod toho, protože už mi bylo fakt horko, no. Teď je fakt teplo už. V 11, no. Doufám, že to na to žehnání stihneme, no. Než tam dojedeme, to je tak hodina a půl, no. No, jestli pojedeme takhle, tak to opravdu nestihneme. No, pan asi neví, kam má odbočit. Bo jestli má odbočit, no to je jasný.
Semafor. Takže pojedeme fakt po té dálnici. No nedá se nic dělat, jedeme po dálnici, no. To je docela dost hodin. Nechtělo se mi, ale musíme. Teď teda nevím, jestli jsme si pomohli. Tak to nevím, jestli jsme si moc pomohli teda. Na to, že to je nový. Dálnice, no nezáživná, ale zase na ty rychlý přesuny je to super. Zase další omezení. A když je to třeba opravit, tak je to třeba opravit. To se nedá nic dělat. Kamery. Čau kluci, čau. Tak aspoň jsme jediný, co jezdí po dálnici. Vyfouká. Pod bundičku.
tady jsme mohli sjet, no ale vem to dál. Sjedem nebo ne? Sjedeme nebo ne? Co? Ještě 49 minut. Vydržíme. Wow, 150! 150! Dobrý. Ne, že by mě to nějak naplňovalo teda. Což mě nenaplňuje, mě to nebaví jezdit rychle. Ale tak člověk si zkusí, no. Díly. Ale že by mě to nějak bavilo teda, to asi ne, no. Ale je to fajn, že to tady umožnili, tady je fakt krásný úsek, ty dálnice, že na těch 150 úplně bomba. Jo, je to tu přehledný, rovný, krásně, vidíte do dálky. Super. Ale prostě mě to nebaví jezdit rychle. No jo, no. Každý jsme nějaký, že jo. No, stejně 150 najedem, no. Ale určitě je to dobrý, no. Jo, kdyby to byla neomezená, ale tak to spíš mít nějakou potom sportovnější motorku, ne tohleto, no. 150. No, už jenom kousek. No, mužky nám na plexi přibývají, proč cesta neuvidíme. Už je to i docela nepříjemný, no. 150. Jako dlouhodobě asi bych fakt nic nechtěl takovouhle rychlostí.
trošku zpomalíme. Ono už je to sice jenom kousek, jo, ale... Počkejte, hodinu, jo. To nestihnem. Tak jedně zase po té dálnici. Nebo na to prdíme? No 11 hodin, veď. Tohle je hodina. Tak jeden k babičce. A nebo jedem nejdřív na Podolský most a potom k babičce. Doufám, že nás to nežene zase po dálnici. Jo, Týn. Pojedeme přes Bechyni. Tam to stejně nestihnem. To se po dálnici nás to táhne. Tak na to žehnání motorek nejedem, protože bychom to nestihli, tak jedeme jinam. Tam bychom to prostě nestihli, no. Nevadí, pojedeme příští rok.
Uj. Jo, ta 150 je to super, ale nechce se mi jet 150. Lužnice. Čau, Kajmo, čau. A pojedeme hezky krajinkama, v klídečku, tady jsme nikdy nejeli. Tady jsme nikdy nebyli. Tak to jsem zvědavý. Kudy nás to povede? Takový sloměný paňáč. No tak lepší než po dálnici asi tady, no. To asi ale určitě. Tady další sloměný paňáč. Jak koukal, malej, to bude motorkář určitě, to je jasný. No tady je to krásný. No a tohle to si má prostě člověk užívat. A ne jak blázen. Prostě v klídku, krásný silničky. Je to tu hezký. Sice mě mrzí, že jsme nejeli na ten sraz, ale do toho Milovska, ale tak co se dá dělat, nežene nád jak blázni. Tohle je super. Kamera mi tam furt navádzí. To je pořádná zatáčka, jo, je to sem nějak. Ale říkám, to neznáme, tak radši pomaleji, no. Oni, že mám navigaci, že jo? No to je jedno. Ale taky jsme dlouho nejezdili. Tak než do toho člověk zase přijde trošku, tak na začátku té sezóny trošku s respektem, no. Benzínu máme dost. No, furt lepší jet takhle lesíkem, než furt po té dálnici. 150 jsme si zkusili chvilku a se nedá. No, když máme plexy a je tady pankredy dřevo. Díky, kamo. Díky. Tým nad Vltavou 20. Tak je to rozkvetlý krásně všechno, to je nádhera. A jak je nějaký kévo,
Ahoj, Kémo, ahoj. Záluží. Záluží. Tady jsme fakt nikdy nebyli. V Záluží. Krásně tu voní. Všechno. No jo, jaro, no. Mírně doleva. Na tým, bechyně. Oky. To je ježibaba. Tak to je dobrá ta ježibaba. Tady na rybníčko, no. Tu nikdo nespálí. Má to vychytaný. To je dobrý. Jsem mi horko. To jsou zatáčky. Tam jde zrovna auto, no ty. Super zatáčky. Čau, Kémo, čau. Tady jsme opravdu nikdy nejeli, no. Hezký je to tu. No a kam jinam jedeme? No samozřejmě zase na naše oblíbené mosty, že jo? Ne, tak... Nikam nechvátáme, chtěli jsme jet do pekelných dolů, jenomže jsme museli jet dřív. Nebo dneska jsme chtěli jet na ten sráz, ale bohužel, no, jsme vyjeli pozdě, no. Jsme měli vyjet aspoň o půl hodiny dřív, no. Ale tak. Pádem příští rok. Ale mohla to být krásná akce, no, to žehnání. Tam jednou jsem byl na tom žehnání motorek a tam si jde dobrá parta, člověk pokecá. Po té dlouhé zimě ještě lepší, no. Eurofarma, nebo Ekofarma, No, euro taky vlastně, no. Kémo odpočívá, Kémo. Svinky. Tady jsme fakt někdy nebyli. Svinky. Nebo svinky. Tak, nějaký
motorkáři. A člověk na té motorce jede prostě tam, kam by s autem nejel, jo, a o tom to je. Prostě sednou na tu motorku a jet někam prostě. No, nemusíte ujet tisíce kilometrů, nebo já nevím, jezdit do zahraničí. Teď tady je takových krásných míst. V České republice, na Slovensku třeba. Tam je to taky nádherný. Jo, a nemusíte jezdit tamhle tisíce kilometrů. Potom to není prostě. No a sednu a prostě, no dneska musím ujet 800 kilometrů. Strašný prostě, to je jenom ta představa, to je. Jezdíme prostě na té motorce, protože nás to baví. Jo, člověk si udělá krásný den. Vyčistí si hlavu. Je to taky pěkný. Taký kempíček. Pěkný. Pěkný je to tady. 12 km Bechyně. Krásný rybníčky. Nádherný je to tu. Jo, proto kolikrát jen třeba radši jezdíme sami, protože já nesnáším takový to prostě, že všichni se jezdíme třeba s klukama, já nevím, s Jardou, nebo tak jezdí na pohodu, jo, ale jo, takový to prostě tahat za to celý den. Já jedu na výlet na to, abych si to užil, a ne prostě, abych jel jak blázen, tahal za ten plyn a prostě on plnej. To mě nebaví. Jo, nebo nás to nebaví. Jo. Pěkně v klídku, kochat se krajinou. A hlavně koukat na silnici, že jo. No, žádný chvátání, na co. Máme na to celý den. Jo, proto jsem si říkal, že do budoucna, že jsme si koupili nějakýho Groisera, takovou Hondu, třeba VTX 1800 nebo něco podobného. A takový to bublání, no. Říkám, na tohle se dá taky jako v klidu, na každý motorce se dá. Jo, to je jenom o tom prostě, jak to ovládáte s tou pravou rukou a jak přemýšlíte s tím, co máte na ramenou, že jo. Nepřemýšlíte a můžete mít jakoukoliv motorku a no, radši nemyslet, no. Tohle je krása. To je úžasný vzduch. Hezký je toto. Tady jsme fakt nikdy nebyli. Taký zámeček. Golfový hřiště. To je taky golfový hřiště. A jen si jeď. No to je přesně ono. A dej mu! Ale zvuk pěkný. To jo.
Kapitána, to bychom se mohli jet taky podívat. Tamhle dolů. Tam je zákaz vjezdu, aha. Tak tam asi nepojedem teda. Tam je nějaký kemp, to jsem si ani nevšiml. Tam je kemp. No. Felicie. No a jsme tady. Čau. Jsme tady. Jo, tam už je kopice motorkéřů. To je jasný. Čau, kluci, čau. Čau, čau, čau. No, je to kopice lidí. Tady je motorek, tady bychom si mohli vybrat i. Čau. To jo. Trike. Uj. Dáme si klobásku. Nebo langoš. Dobrý den, vítám. Dobrý den, Podolský most, 156. Harley. Harley. Krásný. Japonský turisti. To jsou panorámata.